Jo, ještě napřed do té zastavárny tady. Ty se na to taky díváš, na tu zastavárnu? Dneska rozádí. Ve 12 hodin se budeš s nimi. Mobile? No. Yes, you take video and photos. A tam je ten Robert Plant. Jimmy Page, to je Led Zeppelin. A tam je ten Freddy, dívej, Freddy. To je aspoň pořádný kšil. Ten už vůbec nic nedělá. Mike Tyson podepsala rukavice. $100. Za hubičku. A ten to stojí $1500. Tady máš popselku. Já bych tomu ne... To budu natáčet, jo. Jo. Tak normálně neprodávají. No tak samozřejmě jsou upravený, jako oni mají lepší... Je to normálně... To je normální auto, co si můžeš koupit. Jo, ale Ten jsou model, nějak... ale je to vylepšený. Ty brďo, kdyby u nás takhle zastavili policajta, tak... Myslím, že oni neblíkají jako u nás. Před nima taky bliká. Tak to vlastně. A nějak za poplatky jet tady do toho hotelu. Na stratosféru. Policaj jenom uzavírá tu kolonu. On jim pomáhá. Oni mají plakáty. O demokratech něco. Nějaká Nigerie, ne? Nebo něco? Není kriminalita. Se to nevrátí do vlasti, když jim to vadí. Tu je první. No, ten jde první, tam to vede. Ten tam jenom sedí, kdyby něco náhodou. Oni to asi testujou. Oni to asi testují, fakt? Tam Ale vypadá, jako kdyby něco mluvil, třeba jestli mu nenahrává pokyny, tam má... Populární. Jo, já tomu moc. Film takový rodinný nebo dětský. Tak to nešlo do češtiny. Jo. A nezjistil jsem, o čem. Možná, že pojedeme zítra tam kolem. Jo, tady je ten trampol. S Putinem společné, všechno zlaté. A taky to má světla. no zase ne, jako jo, ale má to taky svoje. Jo, a to podle mě tady trošku jakoby centrum, ale prej zítra možná podle Ty brďo, takové kýče. S lidma tam bojovali piráti, skákali ze zhora z té lodi. Jo, já to bude v tom videu jako nějakém tom bude. No, to nevím. Je to jako nový? Ale není. To je jejich. Pošleme Sandrovi. Chody.
Víš, to by měli přeměnit. A kde mají toho? Ty malý by tam zhodil člověče mobil. To by nebylo. Člověče. Kolik tam mají chlastu? Jak brzo? Tady není nikdy brzo. Ale tady ty dva. Go pro highlight. Wow. Ono to není to Ale ona se... To nezvedne vítr. Už ne, aby si nebyla jako Marilyn Monroe. A to je taky nějaká fontána. GoPro highlight. Točíte schody. Tož točíte, to jsem ještě neviděl. Uvěřitelné, technické, jsem v životě neviděl nikde. Ahoj! Pozor, nemotaj se mi tam. Po stripu bude flamingo. GoPro highlight. Jste chtěli... GoPro highlight. Jak se jmenuje ten palác, tady ten? Caesars palác. O, dívej, taky. Roda Stuarta. To je musel být dneska teda. Ale to je takové obchodáky doma nemáme, co? To je tak podobné těm v Asii, těch nejluxusnějších, že? No ale tak ty sochy jsou... Tady je. Dívej, tu je ten. Na jednu osobu. Tady je Balenciaga. Balenciaga. GoPro highlight. Bellagio. Tam jsou lidi, no.